Dobrý den. Velký se na ten vztah ideologie, moci a politiky se v podstatě prolíná, je takovou základní osou celého jeho díla. Byl to převážně filozof, já se v dnešní přednášce pokusím ty filozofické momenty spíše upozadit a budu mluvit o vývoji jeho politického myšlení a vůbec o roli, jakou hraje filozofie, jeho filozofie politických bojů. Althusser výrazněji vstupuje do toho veřejného prostoru na začátku 60. let a jakožto marxista velmi kriticky reflektuje skutečnost, že vlastně určité selhání marxismu v 60. letech. Uvědomuje si, že druhá internacionála naprosto selhala, uvědomuje si selhání projektu výstavby socialismu v Sovětském svazu, je to vlastně řízení, které nemá se socialismem nic společného a charakterizuje Sovětský svaz jako vlastně imperialistický stát, který vykořisťuje země východního bloku a země třetího světa. A zároveň si uvědomuje, že vlastně komunistické strany na západě spíše sklouzávají na pozice sociální demokracie a víceméně spíš se snaží udržovat status quo, než že by byly nějakým nástrojem nějaké revoluční přeměny společnosti. Říká si, co s touhle situací může dělat a jakožto filozof právě se pokouší vytvořit takovou, nebo podle něho tady ty neúspěchy jsou do jisté míry, nebo do značné míry, spojené s tím, že dochází k odklonu od marxistické teorie, takže se pokouší marxistickou teorii nějakým způsobem formulovat a skrze vlastně teorii oklikou proměnit praxi komunistických stran na západě. Alain Badiou tu jeho snahu charakterizuje tohoto prvního období těch 60. let docela výstižně takto. Podle Althussera velké historické neúspěchy proletariátu mají svůj původ nikoli v hrubé síle, jež stojí proti němu, nýbrž chybné teorii. Politický neúspěch je způsoben nikoli silou nepřítele, ale vždy slabostí našeho vlastního plánu. A tato slabost je v posledku vždy slabostí myšlení, kterým je daná politika určována. A je třeba dodat, že tyto teoretické nedostatky jsou nakonec podle Althussera nedostatky filozofickými. Jsou jimi ekonomismus, evolucionismus, voluntarismus, humanismus, empirismus a tak dále. Taková paralelní snaha Althusserova po nějakým způsobem snaha navrátit komunistickým stranám nějaký jako revoluční náboj se do jisté míry kombinovala i s určitou snahou budovat studentské hnutí a rozšiřovat marxismus na univerzitách. Já si dovolím zase jeden citát od argentinského filozofa Emilia de Ippoli, který si před dvěma nebo třeba rokama napsal knížku o Althusserovi a v té době byl jeho žák v Paříži. A cituji to tady spíš jenom proto, abych dokumentoval, jakým způsobem ho tehdy radikálně levicoví studenti v Paříži vnímali Althussera. Ippola teda říká, nic nebylo pro mladé nadějné intelektuály a levicové revoluční aktivisty vhodnější a více uspokojivější než projekt, který nám představil Althusser. Být na jedné straně nositeli marxistického poznání, které bylo agresivní a novátorské, na druhé straně být autentickými revolučními bojovníky, realizujícími toto poznání. Bojovníky na frontové linii teorie, která, jak jsme si mysleli, byla první bojovou linií. Být těmi, kteří přináleží ke světové levici prostřednictvím maoismu a obrany Číny a její kulturní revoluce. Být nikoli pouze těmi, kteří vytyčují nejrozvinutější teoretické pozice, ale také těmi, kteří jsou nejlevicovějšími militantními filozofy. Více levicovými než komunisti, ale také více levicovými než trockisté, kteří podporují Sovětský svaz. Bylo to neskonale uspokojující a svůdné. Althusser teda vlastně v tomto kontextu se cítí být určitým jako bojovníkem, s čím si uvědomuje, že každý boj se musí vést, nebo nelze vést z určité strategie a taktiky, a že kromě cílu a prostředku je také potřeba si vyjasnit podmínky, posouzení vlastní síly, posouzení síly soupeře a prostředkem vyjasnění si tady těchto podmínek má být rozvoj marxistické teorie, kterou je podle něj teda teprve teoreticky vypracovat, protože zastává názor, že u Marxe je vlastně ta teorie přítomná pouze latentně v praktickém stavu, stejně tak, jako je latentně přítomná pouze latentně přítomná u Lenina, je teda třeba i teoreticky formulovat.
To on v těch 60. letech formuluje, to celkem na základě určitého poměrně subtilního čtení Marxe dochází k určité transformaci marxistické teorie, vytváří určitý svérázný teoretický koncept. Já vynechám, v čem vlastně ten teoretický koncept úplně spočívá, jenom řeknu nějaké základní rezultáty, které z toho vyplývá z toho, že marxismus je v rozporu s ekonomismem, že zde nelze prostě redukovat skutečnost na ekonomickou základnu a pro politické jednání není možné prostě čekat, jak bude narůstat rozpor na pouze té ekonomické bázi. Kritizuje teoretický humanismus, který chápe jako vlastně, že se společnost vykládá na základě nějaké přirozenosti člověka, potažmo, že prostě ve společnosti se dochází k odstraňování odcizení a překonávání odcizení. On říká, že naopak musíme vykládat společnost ze struktury a společnost je teprve, a člověk je teprve důsledkový jev struktury, nebo člověk jako společenský tvor. Odmítá koncepce, jako je právě třeba to odcizení, které se řešilo hodně v 60. letech. Reflektuje to, že v 60. letech dochází k určitému třídnímu smíru, kde vlastně třídní boj není nějak tak na povrchu vidět a jakoby vymizel, ale proto se říká, že pod povrchem je a že marxistická teorie nemůže jenom tak empiricky reflektovat, že jakoby zmizel, ale prostě musí ta analýza jít dál. Kritizuje stalinismus, což souvisí s tím mechanicismem a gradualismem a oceňováním na stavby, který na zákony dějin, které de facto inaktivizují komunistické hnutí, podle mého názoru. Ten humanismus, ten chápe vlastně jako, že ty pojmy humanistické, že to jsou vlastně jenom ideologické pojmy, které nic nevysvětlují o skutečnosti. Přičemž ale ve Francii chápe, že humanismus je, když řeknu to slovo, jakoby vlastně reakční, že de facto maskuje daný stav věce, de facto brání tomu, aby se udělala konkrétní analýza a nějakým způsobem se transformovala společnost. Pokud hodnotí humanistický marxismus v Československu, tak naopak říká, že v těch podmínkách to byla teda podle něj taky ideologie, ale ideologie, která byla progresivní, protože umožňovala transformovat stalinismus a dostat ho na nějakou, nebo vrátit mu nějak, nebo dát mu nějaký socialistický charakter. Vynechám tady tyhle ty všechny různé kritiky vlastně toho humanistického a hegeliánského marxismu. Ale se v této souvislosti jenom řeknu ještě poslední věc. Mluví teda o tom, že marxismus je teoretický antihumanismus. O něm mluví v té souvislosti, že je teoretický, že k pochopení skutečnosti se nelze dostat přes rozbor člověka, přes rozbor nějakých domněle přirozených potřeb a tak dále, ale je třeba vycházet ze struktury. A teprve na základě pochopení struktury, na základě pochopení systémových příčin je možné vytvářet nějaký humanismus praktický. Marxismus chápe jako v té době, v těch letech 60, já to označuji jako teoreticistní období, protože pak on vlastně sám zpětně tady to období označoval jako teoreticistní. Vymezuju ho lety 60 až 67. A v té době Althusser vlastně chápe marxismus jako pravdivé poznání skutečnosti, historický marxismus, historický materialismus chápe jako vědu a dialektický materialismus chápe jako obecnou teorii, teoretické praxe, čili jako vlastně jako obecnou epistemologii. Podle Althussera Marx udělal, čemu říká epistemologický zlom v roce 1845 a vlastně položil vědecké základy marxistické teorie. Tohle to on se snaží v těch svých textech zdůvodňovat, to zdůvodnění si myslím, že není úplně přesvědčivé, nicméně to nechám stranou a řeknu, že se prostě snaží dokázat, že to odpovídá určitým vědeckým nárokům, vychází to na tom ohledu zejména z Gastona Bachelara, což byl významný francouzský epistemolog. Tím, že se mu to takhle vlastně rozdělilo, že marxistická věda, marxistická filozofie vyjadří skutečnost nějakým způsobem pravdivě a zbylé filozofie ji vyjadřují nepravdivě, tak v podstatě se tam dochází nějaké určité dichotomie, ideologie a pravda a víceméně se úplně ztrácí rozměr filozofie.
a ztrácí se rozměr nebo vztah filozofie k určitým konkrétním sociálním a politickým bodům. Prostě filozofie vám buď vpadne do té škatulky věda, nebo vám vpadne do té škatulky ideologie. Toho, jestli Althusser vědom a právě se snaží tohleto nějakým způsobem transformovat a v podstatě dochází k závěru, že filozofie je vlastně svým způsobem politika, že to je, on má takovou skválně provokativní tezi, že filozofie je třídní boj na poli teorie. Že filozofie vlastně nic nepoznává, protože to není věda, čili její poznatky nemůžou být pravdivé nebo nepravdivé, ale správné nebo nesprávné vzhledem k nějakému kontextu. Filozofie vlastně vždycky vychází z nějakých nezdůvodněných tvrzení, čili podle Althussera je vždycky nutně dogmatická a ty nezdůvodněné tvrzení jsou nakonec vždycky odraza nějakých hodnotových postulátů. Čili vlastně dochází vlastně k určitému boji na úrovni teorie, kde se víceméně prosazují určité politické vlastně názory. A filozofie k té filozofie patří to, že filozofie se sama páří různě racionálně, nemůže říct, že hájí nějakou hodnotovou pozici, ale musí vždycky tvrdit, že to je výsledek nějakého čistého rozumu a tak. Ale ve skutečnosti vlastně vychází z nějakých už nedokázaných axiomů, které mají nakonec vlastně nějaké hodnotové zabarvení. Tyhle souvislosti také mění to svoje pojetí ideologie, o kterém říká, že v tom prvním pojetí tendoval spíše k tomu, že tu ideologii chápal jako omyl nebo jako nějakou chybnou, teoreticky nereflektovanou společenskou praxi a víceméně upozadil konstitutivní funkci ideologie. To pak mění na konci 60. let, kdy píše knihu, která se jmenuje O reprodukci. Ve francouzštině to vyšlo jako O reprodukci, pak to vyšel anglický překlad, to se jmenuje O reprodukci kapitalismu. A tam se vlastně odráží od jedné Marxové teze, že každé malé dítě ví, že jestliže určitá společenská formace nereprodukuje podmínky produkce ve stejnou chvíli, kdy produkuje, nepřežije déle než rok. A Althusser si teda kladl otázku, co to znamená vlastně teda reprodukovat ty podmínky produkce. Dochází k tomu, že nebo nejprve se zaměřuje na rozbor reprodukce pracovní síly a tu lze rozdělit zhruba na tři kroky. Jednak jako materiální reprodukci, že lidé prostě musí být naživu, musí nějakým způsobem uspokojovat svoje potřeby a musí existovat jako pracovní síla. Pak druhý bod je reprodukce její kvalifikace, což v kapitalismu, kde je vysoká dělba práce, znamená, že prostě musí být schopni pracovat, že musí být schopni využívat tu pracovní sílu nějakým účinným způsobem. A třetí bod označuje jako reprodukce podřízenosti pracovní síly vůči etablovanému řádu. Že totiž nestačí, že pracovní síla je naživu, že je schopná pracovat, ale zároveň musí skutečně reálně pracovat. K čemuž ji můžeme donutit dvěma prostředky, buď nějak represivně, nebo ideologicky. Jednou z hlavních vlastně institucí, která tento represivní či ideologický nátlak vykonává, je podle Althussera stát. A k roli státu se pak ještě vrátím později, teďka jenom řeknu, že na základě toho rozlišuje Althusser teda ideologické státní aparáty a represivní aparát. Ty ideologické státní aparáty chápe jako rozptýlené, ten represivní aparát chápe jako centralizovaný, i když má samozřejmě různé složky. Každý ten aparát sobě zahrnuje jak tu rovinu té dominance, tak tu rovinu té ideologie. Spíše jde o to, že to rozdělení spočívá podle toho, který ten prvek je v něm dominantní.
Říkám teda ještě jednu věc, říkám státní v tom smyslu, že reprodukují státní ideologie nebo dominantní ideologie, která udržuje status quo, nemusí to být nutně nějaké státní instituce. Ona za jeden z nejvýznamnějších ideologických státní aparátů považuje třeba rodinu, která není v tom běžném smyslu státní. Odděluje ty státní aparáty od státní moci, to, čemu říkám státní moc. Ty státní aparáty představují širší pojem. Z politického hlediska proto nestačí získat pouze státní moc, ale je třeba rozbít také dané státní aparáty, které reprodukují vztahy vykořisťování a tak dále, a nahradit je novými aparáty, které tuto funkci plnit nebudou. V opačném případě může dojít podle Althussera sice ke změně formy státní moci, ale společenské vztahy nebudou zásadním způsobem pozitivně změněny a nějaká případná revoluce prohraje, tak jak to bylo například v Sovětském svazu, kdy se ruská stranická vrstva stala nějakým vlastně univerzálním vykořisťovatelem a zbytek společnosti v ní byl v podřízeném postavení. Z toho důvodu taky Althusser odmítá reformismus, který chce ponechat státní aparáty vlastně nedotčeny. Ta ideologie si zachovává určitou autonomii vzhledem k ekonomickým a politickým změnám. A v této souvislosti Althusser výrazně reflektuje kulturní revoluci, kdy, nebo vůbec země východního bloku, kdy podle něj nedošlo právě v té destrukci nebo transformaci státního aparátu a ty státní aparáty zůstaly víceméně nedotčeny a vytvářely dále ideologii, která pomáhá reprodukovat kapitalistické vztahy a vytvářely za situaci, kdy ekonomická struktura byla jiná a tím de facto umožňovaly regres zpátky k kapitalismu v různých podobách. Althusser přímo nemluví třeba v souvislosti se Sovětským svazem o státním kapitalismu a říká, že prostě ty instituce, které ten stát nerozmetal, jak radil Lenin, ale nějakým způsobem uchoval, tak vytvářejí tady tu funkci dál a vytvářejí dál vztahy prostě dominance a subordinace ve společnosti. Je proto teda udělat nějakou ideologickou revoluci i po provedení teda revoluce v produkčních stazích. A Althusser v tomto ohledu velice oceňuje právě kulturní revoluci a chápe ji jako prostě masovou ideologickou revoluci. Říká, že vlastně ty různé druhy revoluce politickou, ekonomickou a ideologickou mají na starosti, no, se to nedá říct takhle schematicky, ale zhruba různé formy organizací, že strana tam má na starost tu politickou, odbory mají na starost ten ekonomický boj a organizace, které jsou mimo stranu, mají na starosti ten ideologický boj. To se týká i vlastně situace na západě, kdy podle něho třeba studentské hnutí nebo různé skupiny, které jsou organizovány mimo oficiální strukturu státu, vytvářejí tu ideologickou revoluci, ale měli by zároveň teda zůstat nějakým způsobem v kontaktu s tou oficiální reálnou mocí. Jména teda v jeho případě prosazuje kontakt a spolupráci s komunistickou stranou Francie. Květen 68 chápe podobně jako určitou ideologickou revoltu a říká, že není náhodou, že právě ta ideologická revolta probíhá na univerzitě, protože právě univerzitu nebo vůbec školy obecně považuje za nejvýznamnější ideologický aparát kapitalismu, že tam dochází k největší ideologické indoktrinaci. Já jsem teďka trošku přeskočil, ještě se malinko vrátím k tomu samotnému pojetí ideologie. Tam jsou důležitý zmínit dva prvky. Jednak Althusser zdůrazňuje materialitu ideologie, že ideologie není něco, co by tak nějak vyselo vzduchoprázdno, byly by to jenom nějaké, nějaké ideje, ale je to v podstatě předmětněná společenská praxe, která je určována těma ideologickýma státníma aparátami. Čili má prostě čistě materiální
materiální bázi, řekněme. Takže to je jiná forma materiality než třeba dlažební kostka, ale to se říká, že se musí vypracovat filozoficky různé koncepty tady té materiality, ale na to udělat v jednom spisu, který pak ale nenapsal, takže to zůstává v podstatě takhle, v takovéhle vágní jako podobě. Nicméně říká i, že třeba ideje to je materiální jednání, že tam nedochází k žádné disproporci mezi materiálním jednáním a idejem. A prostě to, co člověk dělá, to jsou vlastně jeho ideje. Je tam vliv teda spinozismu a psychofyzického paralelismu. A Althusser hodně v těch svých filozofických konceptech se inspiroval spinozou. A tady ten, ještě pak tam rozhodli, pak tam taková distinkce mezi individuem a subjektem, kdy Althusser říká, že individuum je oslovováno ideologickou výzvou, přijme tu ideologickou výzvu a stane se subjektem nějaké určité ideologie, jedná prostě v souladu s tou ideologií. Říká, že vlastně není jednání bez ideologie, že vlastně jakékoliv jednání je nějakým způsobem takhle ideologicky determinováno. Čili není tam nějaký moment, že by existoval nějaký autonomní prostě subjekt, který by nějakým způsobem vybočil z toho